Dobrý večer, vítám vás na v pořadí již 59. semináři Unie grafického designu a představuji vám tímto dnešní speakery Martina Zatoviče a Martina Koptu a předávám jim slovo. Moje jsou i ty růžový, nebo? Dobře, tak já to nějak uvedu. Ty, co jste nebyli na minulém povídání o UX, tak dneska na to navážeme jenom tak zlehka a nebude vám to úplně až tak chybět. Povíme si něco o tom, jak začít s tím, když chcete dělat UX a že je to nejlepší udělat vlastně od konce, protože na začátku byste měli zbytečně moc překážek. V rychlosti se asi představíme, to je Martin Kopta, jak už jste slyšeli, zabývá se uživatelským výzkumem a vlastně tohle je jeho působiště. Předtím dělal třeba v Seznamu taky uživatelský výzkum a kromě toho ještě učí na UXwellu. Dobře. Teď bych měl říct něco o tobě. Můžeš to zkusit. Martin Zatovič je všestranný designer, ale v poslední době se rozhodl, že půjde do designu produktů a služeb a orientuje se i na uživatelský výzkum. Pracuje v agentuře, která má krásný jméno Don't Panic. A nevím. To asi stačí. Tak na úvod jsme si připravili takový menší výrok. Většina těch výzkumníků si myslí, že jejich úkolem je naučit se co nejvíc o těch uživatelích, ale vlastně úkolem celého toho výzkumu je naučit celý tým, který na tom produktu dělá co nejvíc o uživatelích. Proč teda začít s tím výzkumem od konce? Tady to je takový náčrt toho, jak vypadá design produktu. Na začátku tam je opravdu hodně nejasností a furt se to tak jako točí dokola a různě se hledají řešení a pak tam uprostřed už začínáme mít jasno, co vlastně děláme a na konci už teda designujeme jenom tu jednu věc, co jsme se rozhodli, že ano, tohle je ten produkt, který chceme dělat. A my jsme trošku jako zaváděli tím názvem, protože ta správná doba, kdy začít s tím uživatelským testováním, není úplně až u toho designu, ale vlastně uprostřed toho prototypu, kdy už nám je trochu jasnější, co budeme dělat. A když už nám je jasnější, co budeme dělat, tak zjistíme, jestli teda opravdu to ty lidi budou umět používat. A k tomu potřebujeme ty správné lidi, teda ne jakékoliv, ale ti, co náš produkt v budoucnu opravdu budou používat, nebo ho už používají, pokud je to existující produkt. Můžeme to udělat několika způsoby. Uživatelské testování může být moderované nebo nemoderované. Tady vidíme, že tam je ten moderátor, takže se jedná o moderované. Je to tady v laboratoři, jak jste si asi všimli. Tady vidíme pohled z té druhé strany, který si pak ukážeme naživo. Pak může být taky vzdálené, nemusíte jako sedět u toho, ale můžete prostřednictvím nějaké aplikace nebo třeba Hangoutu, Skypeu testovat uživatele, s kterými se přímo ani nemusíte znát nebo je nevidíte. Vidíte, co dělají, můžete s nima mluvit, můžete jim zadávat ty úkoly nebo můžete dokonce třeba na tom user testingu to můžete udělat, takže si jenom jako vypíšete, že chcete otestovat tady ty úkoly a pak vám přijdou ty záznamy a nemusíte být ani jako v tom samém čase jako u toho. A pak je teda ještě taková jako nejrychlejší a nejlevnější metoda, gerilové testování, že se prostě posadíte, napíšete si cedulku, že zaplatíte někomu kafe, počkáte, než se k vám někdo přidá a pak si to s ním ten svůj produkt nebo web nebo třeba nápad, on to nemusí být jako zdaleka hotový produkt, otestujete. Můj tajný tip je, běžte do kavárny, kde si lidi platí to kafe. Když si ho objednávají, to pak nemusíte ani to kafe nikomu platit, stačí jenom najít nějakou tu oběť, kterou hnedka přesvědčíte, že jim ukážete něco, co jste zrovna namalovali a chcete k tomu znát nějaký názor. Proč vlastně se pouštět do testování? Většina lidí si myslí, že testování je proto, aby jsme zjistili, jak ta věc funguje, aby se mohla opravit. Já jsem trošku rebel, a myslím si, že primární účel uživatelského testování, když jdeme od konce, když opravdu končíme, máme hotovo a teď už vlastně jakýkoliv zásah je buď pozdě nebo draho za více práce, tak nejlepší důvod, proč dělat uživatelské testování je,
aby jsme věděli, jaká rizika nám hrozí tím, že to spustíme do života. A většina lidí si myslí, že výstupem je teda nějaký seznam chyb, který se potom začnou překreslovat ty obrazovky, přeprogramovávat aplikace. Velmi často výstupem z toho je, že někdo z manažerů v korporaci si řekne, až tu věc spustíme, musíme posílit call centrum, protože budou volat naštvaný lidi. To je většinou jediný fungující řešení na to, že jste začali testovat až na konci. Martin zmiňoval, že není dobrý testovat opravdu až úplně na konci, tak třeba jako týden před spuštěním nebo něco podobného, že je dobrý testovat prototypy, ale tam je jediná podmínka zásadní. Musíte dělat prototypy. Hodně lidí, hodně firem, hodně designérů rovnou dělá grafické návrhy, ty se rovnou programujou, málo kdo dělá ty prototypy. Když děláte prototypy, tak to má tu výhodu, že otestujete prototyp. Na tom prototypu, to si představte jako zrcadlo, nebo prostě rychlou skicu, nebo poměrně levně, rychle spíchnutou, hejbající se aplikaci nebo web. Tam ještě jste vlastně neinvestovali moc času, takže máte spoustu prostoru pro to, všechny ty svoje původní nápady nějakým způsobem ještě upravit, takže vlastně nepředěláváte něco, co už máte dávno hotový. To je tadyhle na tom asi dost zjednodušeným grafu je vidět, že když testujete před spuštěním, tak je to zhruba 15x dražší, než když testujete úplně na začátku toho projektu. A samozřejmě úplně nejhorší je, když se rozhodnete testovat třeba čtvrt roku potom, co už ta věc jede. Lidi vám volají na to call centrum, a nebo vám píšou na support a snažíte se přijít na to, co teda s tím máte udělat, aby to fungovalo líp. Tak. Říkal jsem, že většina lidí nedělá ty prototypy, nedělá wireframy, nedělá ty skici na začátku, netestuje je. Ale proč lidi vlastně netestují vůbec? Já mám strašně rád jednu přednášku, na který vystupuje Dieter Rams, můj oblíbený produktový designer. A tam se ho po té přednášce nějaký student nebo studentka ptá, jestli testovali, když dělal pro Browna. A on se na ně podíval a říkal, ale my jsme chtěli změnit svět, nás nezajímalo, v jakém je stavu. Testováním bychom na nic nepřišli. A tohle to je strašně hezký vlastně pohled od úspěšného designéra. Jeden z těch dalších pohledů je, vyrábíme tady ty věci už 10 let, fungujou, nikdo si nestěžuje, tak proč bychom testovali? Ostatně na vadní padáky si taky nikdo nepřijde stěžovat. Takže těch důvodů, proč se netestuje, je hodně. Třeba, že už je to na konci projektu, už nemáte čas a stejně už byste s tím nic neudělali. Nemáte peníze, nemáte zkušenost. Tohle jsou všechno úplně falešní důvody. Na to, abyste mohli testovat, potřebujete jedinou věc a to je odvaha podívat se na to, jak lidi zápolí s tím vaším nápadem. A to je ten jediný důvod, který podle mě má smysl. Prostě nesmíte se bát, nesmíte se nechat ovládnout tím strachem. Nejhorší věc na světě pro mě je, když si sednu tváří v tvář designerovi a říkám mu krok po kroku, skoro minutu po minutě, kde všude ty lidi měli problém s jeho návrhem. Zkuste zahodit ten strach, zkuste se dívat na to, jakože testujeme ten návrh a neříkáme, děláte blbě svoji práci. Vy děláte nejlíp svoji práci, jak umíte, a způsobuje to nějaký problémy lidem při používání. A proto, abyste mohli testovat, kromě té odvahy, potřebujete pár dalších věcí. Předně, jak Martin ukazoval ty typy toho testování, tak si musíte říct, jak to vlastně chcete testovat. Jestli půjdete někam do ulic, já opravdu chodím docela často do ulic, protože je to fakt rychlý. A jak rychlý jako na přípravu, tak rychlý na to získávání nějakých poznatků. A nepotřebujete na to mít, já nevím co, zabukovaný zasedačky nebo ani takovýhle lab. Druhá věc, kterou byste si měli rozmyslet, je, co vlastně chcete zjistit. Nejhorší věc na světě je, když za někým přijdete, tady to je a otestujte nám to. Já potřebuju jako researcher potřebuji od vás, jako od designerů vědět, jaký vy jste dostali zadání, co jste měli udělat. Potřebuji od vás vědět, který problémy si myslíte, že jste vyřešili, který problémy si myslíte, že jste nevyřešili a který problémy si myslíte, že jste způsobili. A tohle to se dá potom vlastně vzít jako zadání pro ten test. Navedete lidi do nějakého kontextu, do nějaké situace a pak je pozorujete při tom, jak se z toho snaží vylízat. A
Musíte si najít lidi, který chcete posadit k tomu počítači nebo k telefonu. Buď můžete najmout rekrutéra, pokud se do toho nechcete pustit sami. V těch kavárnách je nejlepší ty lidi natvrdo oslovovat. Když jsem testoval v Seznamu mapy, tak jsem jezdil příměstským vlakem Smíchovský nádraží Beroun. O tam vlaď vám lidi neutečou. Jenom tam máte blbý připojení k internetu, tak musíte, proto máme mapy.cz offline, protože jsem jezdil vlakem. A druhá věc je, že musíte vědět, jestli těm lidem chcete něco platit. Když budou v té kavárně, tak jim nic nemusíte platit. To samý v tom vlaku. Nebo jim dáte nějaký reklamní předmět. Když přijdou sem, tak to platíte pořád. Tady já mám připravené smlouvy a i na to dnešní naše demo já musím ty lidi nechat podepsat dvoustránkovou smlouvu a je to trošku větší peklo. Některý účetní nevědí, jak to dát do účetnictví a podobně, tak pak se obracíte na nás, aby my jsme vám vystavovali smlouvy. No a potřebujete na to nějaké vybavení a to je taky docela důležitý. Když jdete ven do toho terénu a děláte tu gerilu, což vřele doporučuji, tak nepotřebujete vůbec nic, ani kameru, ani diktafon. Když děláte to vzdálené testování, tak na to existují nástroje a i kdybyste ty nástroje nechtěli platit, tak všechno, co umí sdílet obrazovku, vám vlastně perfektně vyhovuje. Nemusíte na to mít takovýhle lap, jaký... Já neumím prodávat svoje vlastní služby. Nemusíte na to mít takovýhle lap. Potřebujete nějaký znalosti. A naštěstí existuje Steve Krug, který napsal po knížce Don't Make Me Think druhou, stejně skvělou, která se jmenuje Rocket Surgery Made Easy. Pokud neumíte anglicky, tak vás vřele lituju, protože obě jeho knížky do češtiny CPress přeložil jako Nenuťte uživatele přemýšlet. Takže vás donutili přemýšlet v knihkupectví, protože stojíte nad dvěma knížkama se stejným názvem a jedna je Don't Make Me Think a druhá je Rocket Surgery Made Easy. A, takže vřele doporučuji, přečtěte si ji v angličtině. Je svižná, vtipná, tenká. Tak. A teď já vím, že tenhle ten slide bych měl říct já, ale mně přijde respondentka, tak já ji to musím vzít. Takže ty ten fialový slide, růžový slide řekneš za mě. Tak já se ujmu růžového slajdu. V podstatě nejdůležitější věc, co byste si dneska si mohli odnést, je nepodceňovat plánování. Jak už Martin říkal, musíte mít jasný záměr, co chcete testovat. Když přijdete s tím třeba sem, že chcete otestovat web, tak se vás budou dlouze vyptávat, co na tom webu chcete otestovat, co tam ten uživatel má dělat, proč to tam má dělat, aby mohli stanovit nějaký scénář, jaké úkoly tomu uživateli zadají a abyste vy pak věděli, ne náhodně, tady je chybka, ale v podstatě žádná z těch chybek není důležitá, protože ten úkol byl někde úplně jinde. Abyste tohle mohli udělat, je dobré si nějak formalizovat to zadání toho testu. Tohle je například test card z knížky, teda není úplně převzatý, ale je založen na tom, co píšou v knížce Value Proposition Design a v podstatě strukturovaně ukazuje, že si máte jednak říct, co testujete, kdy to budete testovat a s kým, ale taky si tam máte stanovit tu hypotézu. A Martin už přichází zpátky, tak já mu to předám. Tak mu to nepředám. Proč chcete testovat zrovna tohle? Pak tady ty drobné věci jsou, jak závažná je ta věc. Když testujete víc úkolů v jednom testu, tak se samozřejmě soustředíte na ty, co jsou jako nejzávažnější, jako nejdůležitější pro vás. A v tom scénáři si stanovíte, proč testujete tohle a jak to ten člověk vlastně má naplňovat? Slovo scénář je takový zavádějící. Není to jako když jdete dělat rozhlasovou hru. Scénář znamená, že si řeknete, jaká je ta situace, kterou ten člověk řeší, ale neříkáte slovo od slova nějaký dialog s těma lidma. A neříkáte mu, tady se přihlás, nebo neříkáte, tady si kup, já nevím co, zájezd a kup si k němu pojištění. Ne. To zadání musí být opravdu jako situace. Rozhodli jste se, že v létě pojedete s rodinou na dovolenou a nechcete s tím mít moc starostí, chcete, aby na místě bylo všechno zařízeno. A tady je web, který vám doporučila kamarádka. A tím je to vlastně jako hotový. Takže pozor na to, abyste nešli až moc vlastně do hloubky. A abyste moc nenaváděli lidi a aby ty lidi rovnou jako nehráli. Oni si musí sami poradit s tou situací. Tady je jenom jeden velký problém a to je, koho si na to chcete vzít.
kdo má být. Mně se teďko stalo minulou středu, že mi sem rekrutérka poslala herečku. Nejhorší věc na světě je, že vám přijde herec. To prostě nejde. Nebo potom jsou lidi, kteří si přivydělávají tím, že obrážejí uživatelské testování, nebo hloubkopí pohovory a fokusky, nebo testovací ochutnávky a podobně. Protože když obrazíte pár takovýchhle akcí za týden, tak to je pár dobrých stovek nebo tisícovek. Takže velmi důležitý je potom, co si ty lidi nazbíráte, udělat něco, čemu říkáme screening. A to je takový jako výslech, kdy zjišťujete, jestli ten člověk neumí moc dobře hrát nebo lhát. My teda neříkáme, že lidi lžou, my říkáme, že se projektujou. Takže pozor na to, ty lidi, který si narekrutujete, tak ty vám to hodně ovlivní. A vždycky je dobrý mít co nejrůznorodější skupinku lidí. Ne ideálně všechny stejný. Ne všichni by měli být bílí, mladí muži v modrý košili. Všichni by měli být každý pes jiná ves. Tak, další věc, která souvisí s plánováním, je, musíte vědět, jak to má být dlouhý. Tak, teď proto koukal jsem teďko na ten čas, protože už se blížíme k našemu limitu. A to vám vřele doporučuji, vyzkoušejte si to na nečisto. Já dělám to, že i když děláme testování od rána do večera, tak na 9. hodinu prvního respondenta pozvu jenom proto, aby jsme si to na nečisto vyzkoušeli. A pak to testování zahodím a pak teprve od druhého testujeme na ostro. Protože už proškrtáme ty věci, které jsme si původně mysleli, že by mohly nějak dopadnout. Mohl bych to dělat o den, o dva dřív, ale já jsem lempl. A ještě vlastně to testování na nečisto je docela dobrý, protože se pak můžete zeptat kolegů na nějakou zpětnou vazbu nebo se můžete podívat na svůj vlastní záznam a můžete si říct, jestli opravdu nepodsouváte lidem nějaký konkrétní řešení té situace. Nejlepší je opravdu nechat je v tom jako ve vodě plácat. To je Martinova oblíbená výzkumná metoda, která se jmenuje tíživé ticho. U toho testování samozřejmě chceme něco zjistit a nepočítáme s tím, že si budeme všechno pamatovat, takže si ty výsledky potřebujeme zaznamenat. Můžeme to udělat různými způsoby. Takový rychlý, přehledný je třeba takhle do tabulky, kde máme pro každého respondenta jeden řádek, pro každý úkol testování máme jeden sloupec a v podstatě si zapisujeme jenom, jestli se mu to povedlo bez potíží, to jsou ty zelení, jestli měl nějaké potíže, anebo jestli se mu to vůbec nepovedlo. Samozřejmě se pak zaměříme hlavně na ty věci, kde máme hodně těch, co se jim to nepovedlo. Pokud máme takovýhle lab a zaznamenáváme si jednak aj s nahrávkou a máme ještě to štěstí, že třeba máme jednoho člověka, co se táže a jednoho, co může zapisovat, tak je dobré si vést zápisky trošku strukturovanější. Zaznamenáváme si tam hlavně čas, abychom to pak v té nahrávce mohli dohledat, až nás to bude zajímat. Stručný popis, protože máme čas si ho jako napsat, co se dělo. A následně si k tomu dopíšeme tu závažnost problému. A nám osobně se osvědčilo na konci po každé té seanci se sejít třeba i s klientem, který je u toho testování a říct si, co tam našli oni, co jsme tam viděli my a nějak si shrnout každé to testování, protože na konci toho dne nám to strašně ušetří čas, že nemusíme trávit ještě další 2-3 hodiny nad tím, že to budeme vyhodnocovat, ale už si sedneme jako na půlhodinové sezení, kde si jenom vyhodnotíme všechny ty průběžné souhrny a řekneme si nějaké závěry, co s tím dál budeme dělat. Na tomhle nepanuje úplně shoda mezi výzkumníky a každý to dělá trochu jinak. Já ti do toho skočím, jo, u tohohle slajdu. Opravdu, když to není gerila v kavárně, pracujte ve dvojici. Jeden mluví a druhý píše a myslí. A to je ten jeden, ten, co mluví, myslí na to, aby to odsejpalo a aby to jako plynule navazovalo. A ten druhý, co píše, tak právě přemýšlí nad tím, co se vlastně jako stalo, co viděl. A druhý důvod, proč pracujete ve dvou, i když se může zdát, že tím zdvojnásobujete tu taxu, kterou naúčtujete klientovi třeba, tak je to, že když to nikdo nepíše, tak se někdo musí pak dívat na záznam. A když záznam má hodinu, tak já pak 3 hodiny trávím jeho zkouknutím, protože si furt ten záznam zastavuju, pouštím tam a zpátky a je to dost na houby. Když za tím sklem nebo za obrazovkou sedí někdo druhý, tak si tam napíše čas včetně minut, pokud možno sekund,
Vy si sjedete přímo na ten čas, kouknete se 10 vteřin před a po a máte to daleko rychleji vyřešený, když se potřebujete dívat na záznam. Ve většině případů se na ten záznam vůbec nepotřebujete podívat. A ten důvod, proč si tam ten čas píšete, je proto, že pak to prezentujete klientovi. Takže si napíšete nějaký textový batch soubor, který pustíte do VLC a ono vám to samo naseká těch 15 vteřin před a po a vy s tím nemáte žádnou práci. Tak to takový praktický tip. Tady máme dvojček, zelené test card, modrou test card, do které se píšou odpovědi na ty otázky, co jsme si zapsali do té zelené, abychom měli to srovnání, jestli jsme to vyřešili, nevyřešili. Asi to nebudem úplně popisovat, protože nám mizí čas. Já bych to klidně popsal. Pojď, hele, jdem do toho. Důležitý je odlišovat vaše závěry od toho, co se stalo. Proto to má tři části. První věc je, že musíte, jo, úplně první věc je, že zopakujete z té zelený to původní zadání. Tadyhle ta část, která se jmenuje předpoklad, je úplně stejná jako tadyhle ta na té výstupové kartě. A pak vidíte, pak máte napsáno, co jste viděli. Bez jakého vašeho osobního vkladu. Jako kdyby to zapsal stroj. Pak se pokusíte to, co jste viděli, přeformulovat v insight. Co to pro vás vlastně jako znamená. Ale pořád ještě nejdete k řešení. A teprve pak si řeknete, co s tím vlastně chcete dělat. A mně se vyplácí oddělovat takhle formálně tyhle ty tři věci proto, že velmi často ex post na základě tohohle toho zjistím, že ten problém byl ve skutečnosti někde úplně jinde. A když začínáte od konce a nemáte na začátku vůbec žádný uživatelský výzkum a nemáte žádný jiný testování, který by předcházelo tomu finálnímu, třeba akceptačnímu testu, tak tohle vám hodně nahradí třeba insighty z hloubkových pohovorů nebo z fokusek. Tak, promiň. Tak. Co teda s těma výstupama? Já už jsem vám trošku napověděl. Don Norman, ne? Donald Norman má takovou krásnou škálu o tom, jako co je problém a co je fakt jako zásadní problém a má to od nuly do čtyřky. Programátoři mají rádi číslování, který nezačíná jedničkou, ale nulou, tak my se trošku přizpůsobujeme. Ve skutečnosti tohle je takový jako akademický přístup a my když testujeme vlastně jako pro klienty, tak aby jsme jim to zjednodušili, tak říkáme, jestli to je něco, co jim blokuje peníze, jestli to je blokr, jestli se někdo nebyl schopný přes ten problém nějak přenést, nedokončí nákup v košíku, nepřihlásí se. To je věc, která se musí vyřešit. Pak je něco, co je velký problém, ale ten člověk přišel na nějakou, anglicky se tomu říká workaround. A jak se tomu říká česky? Jak se tomu říká slovensky? Obejde ten problém. Má s ním fakt problém, ale obejde ho. Tak jako ano, je to problém, ale vy většinou nemáte už ten čas a nemáte ty peníze, takže to není jako ten blokr. Takže necháte na klientovi, jestli se rozhodne to vyřešit nebo nevyřešit. A pak jsou ty ostatní chyby. A těch je hodně. My máme z uživatelského testování, když teď jsme třeba testovali se 6 lidma, tak míváme tak kolem 30-50 věcí, které musíme nějak vyhodnotit na téhletý škále. A většinou se snažíme, aby blokr byl tak jenom jeden nebo dva. Navíc se jich nesnažíme přijít, protože ten klient už je většinou dost naštvaný, že ho to bude něco stát navíc. Těch hlavních chyb, těch, který je asi dobrý zvážit, jestli se mají opravovat nebo ne, tak těch bývá tak jako třetina až polovina. Ale zjistíte toho strašně moc. Takže pozor na to, abyste si zbytečně nepřidělávali problémy tím, že tomu dáte vysokou prioritu. A tady je vidět ta naše škála. Já teda říkám blokr, Martin říká kritické, Martin říká špatné, já říkám major issue, protože to většinou odevzdáváme v angličtině. A ty ostatní, ještě když jsou nějaký naši klienti rejpalové, tak rozlišují na enhancement a nice to have, ale jinak je to opravdu všechno ostatní. A nice to have, jako všichni budeme rádi, když to takhle bude fungovat, ale nic se nestane, když to takhle fungovat nebude. A enhancement je, lidi poznají, že jste to vylepšili. To je jediný rozdíl mezi tím, ale jinak je to všechno ostatní. A to, že lidi poznají, že jste to vylepšili, může být dobrý způsob, jak to prodat. A další způsoby, jak to prodat, můžou být třeba to, že... Jo, to první jsem řekl.
Je dobré pozvat klienta nebo třeba designéry a programátory se na to testování podívat. To je za mě asi jeden z nejlepších způsobů, jak to do budoucna prodat, protože oni pak sami zjistí, že ježíš, nám to vůbec nefunguje, jak jsme tohle mohli vůbec dělat. A pak jsou mnohem přístupnější k tomu jednak to dělat znova a jednak nějak napravovat ty chyby, protože vidí, že ty lidi se s nima opravdu trápí a není to jenom, že vy z nich chcete vytáhnout další peníze nebo rádi děláte výzkum a sepisujete zprávy. Když se ten klient nemůže účastnit, tak se někdy dělá a my to někdy děláme taky, ale ne moc rádi. Highlightové video, to je přesně to, co říkal Martin, že vemete ty issues a kolem toho vystříháte kousky a ideálně k tomu ještě napíšete nějaký jako komentář, že tohle se tady strašného stalo a ono se někdy najdou i vtipné hlášky od těch klientů, jakože třeba ježíš, ten web vypadá jako smlouva z pojišťovny nebo něco takového. A samozřejmě tou asi nejhorší cestou, ale někdy vyžadovanou, je napsat o tom nějakou prezentaci, kde je spousta screenů a popisků, ale někdy to funguje. Hlavní je neříkat tomu výzkum. To spousta lidí nerado slyší, protože pod výzkumem si představí něco, co má spoustu grafů a je to strašně drahé a trvá to aspoň půl roku. Tohle netrvá půl roku, není to až tak drahé a hlavně to je k něčemu užitečné. A jak to prodat? Zkuste se na to vždycky podívat očima toho klienta, co mu to může přinést. To podle firmy je buď, že jim to ušetří čas, nebo že jim to ušetří peníze. A ty argumenty postavte tak, že jim z toho bude jasné, kde jim to šetří ty peníze, anebo kde jim to šetří ten čas. A to je za mě asi vše. Se můžeme uklonit a buď je čas na otázky, a nebo se můžeme vrhnout na to testování. Já si se můžu zeptat na dvě otázky. Za prvý, když je ten klient zmatený, buď to teda jako, že to opravdu jako neví, ale ještě se furt snaží, ptáte se jako, co si myslí nebo co dělá, a případně, když teda už fakt jako neví, tak jako postrčíte ho. Účastník testování, jo? Ten... No. Mm-hmm. A druhá otázka, když mám ten prototyp, který jako není hotový, což je právě ten případ toho webu, tak některá ta funkčnost tam třeba prostě je jakoby naznačená, ale není úplně dokončená. Tak jak si poradit vlastně s tím, když ten uživatel třeba na něco klikne, ono by se něco mělo stát, ale ještě vlastně ta funkčnost není úplně hotová. Tak já se toho asi ujmu. První věc, ten prototyp. Je dobré, když ta věc, co chcete otestovat, v tom prototypu funguje, jinak z toho testu nebudete mít jako kloudné výsledky. Když máme prototyp, v kterém úplně všechno nefunguje a ten klient se, nebo teda ten participant toho testu se dostane do nějaké větve, kde nám to úplně nefunguje nebo víme, že tam je ta chyba, tak mu to řekneme, že ano, tady víme, že to je chyba a třeba se ho zeptáme, jak by očekával, že to bude fungovat. A i tohle je pro nás cenný vstup vlastně z toho testování. Že sice jako jsme nevyzkoušeli tu jako věc, co tam jako měla být, ale víme, že ten člověk třeba očekává, že tam bude přihlašovací formulář. Můžu? Můj šéf v Seznamu, Bob Marwan, vždycky říkal, že je lepší dobře fungující prototyp, než hodně zabagovaná beta verze. A platí to i pro ty prototypy. Je lepší mít hezký rukou nebo fungující rukou kreslený skici na papíře, než prostě nefungující prototyp. Takže pokud nemusíte zrovna testovat ten prototyp jako takový, tak zkuste jít ještě vlastně jako o ten krok dřív a vytáhnout třeba namalovaný skici. To je jedna věc. Druhá věc je, že když už nemáte ani ty skici, protože se třeba dostanete do nějakého zákoutí, který jste nepromysleli, tak existuje metoda, která se anglicky jmenuje Wizard of Oz. A jestli jste hráli něco jako Dračí doupě nebo nějakou jinou role-playing hru, tak si asi dovedete představit, jak to pak dál pokračuje. Že ten moderátor se stane tím průvodcem hrou a ten účastník testování prostě si představuje, jak ta věc funguje. A když jste opravdu machři, tak si vezmete sebou papír a začnete před tím člověkem tu věc malovat. Takže i tohle to jde dělat. Možná k tomu Wizard of Oz příklad. My jsme dělali web pro pojišťovnu a nějaké online hlášení
A no, častá vlastně odpověď těch lidí, když byli v tom testu a neuměli si rady, tak nám říkali, no teď bych zavolal jako svému pojišťovacímu poradci. A díky tomu, že vlastně my jsme tam měli z té pojišťovny lidi, tak jeden z nich řekl, v pořádku, jako já mám tu znalost, tak se ptejte mě. A on nám vlastně hrál toho poradce, kterému by ten člověk v tu chvíli volal. A díky tomu on zase uměl do toho hlášení jako napsat ty věci, které by si on jako nevybavil nebo by je jako nevěděl. Takže a my normálně voláme na call centra a na helpdesky a voláme těm jako jejich přátelům a tak, to je větší legrace. A ještě ta druhá část otázky byla, jestli toho člověka navedeme, když se jako trápí už. Když se hodně trápí a je pro nás důležité, aby pokračoval, protože tam dál jsou nějaké věci, co nás jako zajímají, tak ho navedem, ale víme, že prostě by to sám nedal. A dopředu těm lidem říkáme, že pro nás je důležité, a i když nám řeknou, že ano, teď bych to prostě zavřel a jako neřešil bych to přes web, nebo bych volal jako na infolinku a vyřešil bych to s nima. To je pro nás taky jako důležitý vstup, protože víme, že ten zážitek pro něho je tak špatný, že by to prostě na tom webu nedělal. A pokud nechcete vlastně toho člověka dostat k něčemu, co je těsně za tím krokem, který má udělat, tak to odpískejte. Já lidem na začátku říkám, že ta věc, co testujeme, je jako škodovka z polystyrénu, takže vítr ve vlasech opravdu neucítí. A vždycky v tenhle ten okamžik jim říkám, vidíte, a to byla zrovna ta slepá ulička, to je ta část, kterou ještě nemáme dobře promyšlenou. A ten člověk se pak necítí blbě. Jo, nejhorší věc na světě je, když má pocit, že není schopný s tím rozhraním dál pracovat, tak se to potom s ním nese. Vy musíte, řekneme to, že jak máme vracet ty lidi do života? Řekni to ty. No, to je takové nepsané pravidlo výzkumníků, že toho člověka by měli vrátit ve stejném nebo lepším stavu, než jak přišel. Takže když přijde relativně v pohodě a odchází s pocitem, že je neschopný a neumí si ani zavázat tkaničku, bo tak to není úplně správně. Prostě nechcete, aby ten člověk vyšel tady po schodech ven a přejelo ho auto, protože... Nám se třeba stalo u testování, že jsme měli respondentku, která neudělala ani jeden z úkolů, ale odcházela s tím, že je šikovná, že jí to vlastně hodně šlo. Takže i to se dá. A on to nejspíš nebyl její problém, jako to byl fakt problém špatného návrhu. Mě by zajímalo, jestli se někdy setkáváte s tím, že u těch úkolů vlastně ty výsledky jsou jakoby extrémní, že třeba polovina lidí to vyřeší jako perfektně a polovina to vyřeší úplně tragicky. A jakým způsobem potom tyhle ty výsledky vlastně vyhodnocujete? Mám začít? To se mi popravdě ještě nestalo, že by to bylo tak přemýšlej, já něco řeknu. Takhle vyrovnaný. Když se to takhle děje, tak se zamyslete nad tím, jak máte narekrutovaný ty lidi. A nebo se zamyslete nad tím, jestli to není daný tím, kdo moderuje. A to je další důvod, proč je dobrý pracovat ve dvojici. A my se obvykle, protože se snažíme nacpat všechno to testování do jednoho dne, aby to klienta nestálo moc peněz, tak my se snažíme po dvou, po třech těch testovacích session se prohodit, čímž se snažíme i zajistit, aby jsme tím svým stylem toho člověka někam netlačili. Ale když se tohle stane a jsme si jistí, že to nebylo výběrem respondentů, že to nebylo náma jako těma zavádějícíma moderátorama, tak se snažíme přijít na to, co je na té test card, na té result card. Snažíme se podívat na to, co jsme viděli. A snažíme se přijít na to, jestli ty lidi nemají jakoby odlišný, my tomu říkáme mentální modely. Mentální model je představa toho člověka o tom, jak věci fungují. A může se stát, že prostě existují dva mentální modely o tom, jak věci fungují. A to je super výsledek vlastně pro takovouhle věc. Že řeknete klientovi, pozor, jsou dva typy lidí, jedni klikají a druhý zoomujou. Nebo něco takového. Třeba u map, polovina lidí ráda hledá a druhá polovina, i kdyby měla hledat fakt jako Brno, tak bude posouvat a zoomovat mapou. A nám se stává spíš, když vidíme, že některý lidi strašně rychle jako projdou něčím, co jsme nečekali, anebo opravdu znají věci, které jsme typovali, že ano, tohle si tam budou muset najít, tak se spíš pídíme po tom, co ty lidi dělají a odkud to znají.
A často zjistíme, že u toho screeningu jsme zapomněli na nějaký typ lidí, který tohle třeba používají při své práci anebo to k něčemu potřebují. A tím pádem jsou pro nás, jako pro ten test, jako nepoužitelní. Akorát je to prostě naše chyba, že u toho screeningu jsme pozapomněli na to, že třeba nějaký typ lidí jako má tohle jako v práci. No. Ale že bychom měli jako fakt použitelné respondenty a měli to půl na půl, to, nebo jako hodně vyrovnané, to se mi ještě nestalo. Tak jsou ještě nějaké dotazy? Vstoupíme do druhé poloviny, kdy budeme reálně testovat. Já poprosím naše dva účastníky testování, kteří já bych, jsou tady, já bych možná aby začal, šli na chvíli... Já bych možná začal s, formulací jako s otázek. A potom, no, jasně. No, já poprosím naše účastníky dva, aby odešli tak, aby nás neslyšeli. My si vyřešíme, teď na vás budeme domlouvat. My si vyřešíme jo? byrokracii aspoň. My si, no, já tě tady... Máte, máte ty smlouvy a tak? Jo, jo, jo. Tak byrokracie, co Martin teďka dělá? Martin s účastníkama podepisuje to, že souhlasí s tím, že na nich bude testováno a že budou na záznamu. Jo? To je věc, kterou musíte udělat, protože jinak pak můžete mít problémy, když se to nestane. My si ale teď uděláme tu teoretickou situaci, kdy já k tomu ale oba dva Martiny potřebuju, protože my si zahrajeme takovou jako reálnou, zkusíme nasimulovat reálný problém, reálnou zakázku. Já budu zadavatel. Martinové budou výzkumníci a já přicházím za Unii grafického designu a přicházím za nima s dvěma problémama konkrétníma. Stalo se nám v praxi, že jsem zaznamenal v diskuzi s lidma, že se neuměli přihlásit k odběru novinek na našem webu. Takže první problém, který budu chtít otestovat, je, jestli náhodný účastník, náhodný prostě člověk, který se doslechne v Unii grafického designu, tak jestli se dokáže přihlásit k newsletteru. My jsme to na to nepřipravovali, ten web, my víme, že tam máme nějaký problémy. Jo, a chcem se na to podívat, budem testovat na jednom účastníkovi tenhle úkol, takže jako závěry z toho nemůžou být valný, ale podíváme se na to, jestli s tím bude mít problém nebo nebude, jestli se mu to podaří. Je to úplně banálně jednoduchý úkol, ale když jsem si to zkoušel před tímhle s tím na různých lidech, tak to některý třeba i nezvládli. Jo. Takže to je jedna věc, která mě jako zadavatele zajímá. A potom je druhá věc, jestli, a tím vy jste všichni prošli, takže budete moct mít aspoň tu osobní zkušenost s tím, jestli se zvládne přihlásit ten druhý respondent na dnešní seminář. Jo? Prostě řekneme mu, my mu neřekneme ani URL, řekneme mu, slyšel si, že existuje Unie grafického designu a že pořádá nějaký seminář o UX, je dneska, přihlaš se. Jo? A ten první teda je přihlášení k newsletteru a druhá věc je zkusit se přihlásit na dnešní seminář. A já jsem teda teďka ten zadavatel, který přišel tady za pánama výzkumníkama a sděluju jim ty svoje dva dotazy. Máme web Unie grafického designu a potřebujeme zjistit, zaslechli jsme, že prostě je problém s tím se přihlásit k našemu newsletteru. Pojďme to otestovat jako jednu věc. A druhá věc je, jestli se dokáže běžný člověk přihlásit k dnešnímu semináři. Hmm, hmm, hmm. Kde jsou teď, prachy? Prachy jsou. Já myslím, jako v tom procesu, kde jsou prachy? Na čem vyděláváte? Na osvětě. Tady to není úplně typický, není to typický klient. Ano, platí se vstupní, ale vstupní je symbolický. A já vás poprosím, abyste naformulovali dotazy a napsali je a opravdu lidem vysvětlili, jak ty dotazy formulujete. Já si myslím, že by neměl vědět ani to URL, tu doménu, že by měl vědět název a se zbytkem se poprat. Hurá do testování, teda hurá do formulace otázek. Tak, to testování by v podstatě mělo co nejvíc připomínat reálnou situaci toho uživatele. Takže když v reálu předpokládáme, že ty lidi nevědí, neznají ten web a doslechnou se jenom o té Unii grafického designu, nebo třeba ani nemusí vědět ten plný název, jenom se můžou doslechnout, že existuje nějaká Unie pro grafiky, tak jim neřekneme, že mají hledat
tohle URL, anebo tenhle název. A pokud předpokládáme, že v reálu jsou to všechno členové a vědí URL, tak samozřejmě jim tam klidně ten web otevřeme a s tím začneme, přihlášte se na tomhle webu k semináři, který se koná o tomhle a tomhle datumu a je na takovéhle téma. Takže podobně byste měli postupovat, i když řešíte nějaký vlastní problém. Nejdřív se zamyslet nad tím, jak v reálu ti uživatelé tuhle situaci řeší. To znamená, když si třeba hledají výlet, tak je necháte sednout si k počítači a řeknete jim, naplánujte si výlet, nevím, do Berouna a podíváte se, jo, začali plánovat, hledat v Google, dobře, ne, chceme otestovat mapy, tak je pošlete a teď se podívejte jako na mapy a zkuste to třeba tady. Ale už vidíte ten jejich jako první myšlenkový pochod a zjistíte, že třeba jako to nebudou vůbec řešit přes tu vaši věc. Martine, máš k tomu něco? Už mám mikrofon, tak jo. Je docela dobrý si vzít na pomoc tu test card, tu zelenou, kterou už jsme teď zavřeli. A tam je dobrý si sformulovat hypotézu. A já jsem zákeřnej, já vždycky říkám tu hypotézu pozitivně. To znamená, lidem se povede přihlásit k newsletteru. Protože když ne, tak hypotéza nebyla ověřena. A naším cílem je zneplatnit všechny hypotézy jako výzkumníků. My jsme ty zlí, my se snažíme na všem najít chybu. My nesmíme potvrzovat hypotézy, my je musíme vyvracet. Takže když je tady ten biznis, tak se podíváme na to. Předpoklad je hypotéza, začínáme tím, věříme, že člověk, který se chce vzdělávat v oboru grafického designu, najde seminář na webu Unie grafického designu. To je hezky formulovaná hypotéza. A pak je ten scénář. Co uděláme pro to, aby jsme to zjistili? A tam už definujete, tam už vlastně říkáte, jak budete stavět tu situaci. A to je, viděli jste na to v televizi reklamu, nebo někdo vám to doporučil při nákupu v nákupním centru. To jsou všechny tyhle ty vlastně jakoby typy, nebo šli jste okolo něčeho a zaujalo vás to. Nebo hledáte na Google, jak se vzdělávat v oboru. A přišli jste přes ten Google. Tímhle tím způsobem si vlastně postavíte ten scénář. A pak je největší trik přijít na to, jestli jste zneplatnili nebo nezneplatnili tu hypotézu. Takže si musíte rovnou říct, podle čeho se budete rozhodovat. A v tom vám pomáhá ta metrika. Ale ani to vám moc nepomůže. Vy si musíte říct, ten člověk se přihlásil, když dojde do toho newsletteru, a vyplní tam svůj mail a dopadne to dobře. No jo, ale jaký je to výsledný kritérium? Jaká je hodnota proměnný, aby to dopadlo dobře? Hodnota proměnný je, že mu přijde newsletter. Nic jiného nemůže vlastně jakoby potvrdit, že ta hypotéza platí. Takže dokud tomu člověku nepřijde newsletter, tak jste vlastně jako dobrý, protože vyvracíte hypotézu. Pokud tomu člověku přijde newsletter, tak jste v háji a nesplnili jste svoji úlohu výzkumníka. Takže jestli nevíte, jak do toho jít, tak vřele doporučuji, vemte si tuhle tu kartu nebo tu strukturu a zkuste to podle ní. My máme dva casey. První case je, že teda ten člověk se přihlásí k newsletteru. Jak ho k tomu navedeme, tak ten scénář zní, my asi začneme obráceně nejdřív tím přihlášením a pak tím newsletterem. Ten scénář bude, nechcete příště přijít o informace o tom, že se koná další seminář. To je uvedení do situace. Jak to ten člověk udělá, jestli třeba najde kontakty, zavolá jim a řekne jim, prosím vás, napište mi, až to příště bude, tak se přihlásil k newsletteru, pokud mu ten newsletter přijde. A metrika je vcelku jednoduchá, prostě budeme sledovat, jestli ten člověk prošel tím registračním formulářem. Takže pokud zavolá Typmanovi, tak ta metrika ho nedovolí započítat. No a dopadne to dobře, když mu přijde newsletter a najde ho ve své poštovní schránce. A to my dneska zkoušet naštěstí nebudeme. Doufám, že ty dva chudáci před náma neotevřou svůj Gmail, aby jsme se podívali, jestli jim chodí náš newsletter. To bychom je samozřejmě zastavili. Tak. Ale můžeme to hrát hodně dlouho, takže to tak bude. Dost často v e-shopu já ty lidi nechám dojít až k tomu, že vyplňují opravdu platební kartu a pak říkám, a teď dobrý. Tak, někdy je nechám projít to celý. Tak
co. U toho druhého caseu, kterým my začneme, tak je, že ten člověk se chce v nějakém, chce zúčastnit toho dnešního semináře. Tak to sformuluj ty. Jsem zákeřný. Je zákeřný. Tak tohle bychom mohli sformulovat třeba, nevím, u oběda se zbavil s kamarádem, že byl minulý měsíc na skvělém semináři. Tam seminář je problematický, já bych řekl, že byl na nějaký akci. Na skvělý třeba přednášce, no, o designu. Na to si dávejte pozor, nikdy nepoužívejte vlastně ty slova, které jsou vidět ano. Přímo v tom rozhraní. Přesně tak. Já jsem fakt zákeřný. A proto by ses chtěl podívat na podobnou přednášku taky a víš, že dneska se bude konat, tak se na ní přihláš. Dobře, ale tak to máme musíme scénář, říkat ten předpoklad, ta hypotéza je, že se umí přihlásit. A metrika bude, že projde... Metrika celý... bude, že se samozřejmě registruje na ten seminář, pokud to půjde. A my tomu člověku klidně můžeme říct, že ta akce je pořádaná nějakým sdružením grafických designérů. A tady použiju grafický a designér, protože se tomu asi nevyhnu. Ale nemusíme říct, že to je uniagd.cz. Mě třeba dělá fakt velký problémy. Já furt píšu ugd.cz a vždycky se divím, co to je. Jo, takže tohle může být součástí toho problému, který řešíte. Akorát, když ty lidi vůbec nenajdou tu unii grafického designu, tak je postrčíte, aby ji našli, protože jinak byste se k tomu nedostali. Protože najít uniagd.cz není předmětem tohoto testovacího scénáře. Nám tam mrznou. Tak můžu se zeptat, vy teda si ty otázky nepíšete dopředu, jako že si vysloveně připravíte to, co jim budete, jedete jako z čistý vody. Já jsem lempl a pankáč. Jo. My si formulujeme jenom ty úkoly, co jim chceme zadat, nepíšem si přesně otázky. Jednak kvůli tomu, že my přesně neznáme ty lidi, takže u některých třeba zjistíme, že nevím, mají testujeme třeba pojištění, zjistíme, že mají děti, tak my víme, že ten produkt má takové a takové zákoutí, které jsou specifické pro tuto skupinu, tak víme, že chceme zaplout jako hloubš třeba tady v těch částech. A to bychom nikdy v tom jako přesném scénáři jako s otázkama nepokryli. Takže my víme, jaké věci potřebujeme, to si v podstatě jako během toho odškrtáváme, jestli to udělali, neudělali, ale zároveň víme, že ta věc funguje nějak a my si můžeme jako ověřit a jiné věci, takže to by byl strašně dlouhý scénář a nikdy bychom tam nepokryli jako všechny ty varianty. Ale kdybyste přišli na moji hodinu na ekonomce, tak bych vám řekl, že existuje strukturovaný, polostrukturovaný a nestrukturovaný přístup k rozhovoru. Strukturovaný znamená, že si to napíšete přesně jako dotazník a musíte to přesně takhle říct v přesném pořadí. Polostrukturovaný znamená, že si to napíšete a pak si to seřadíte, jak umíte. A nestrukturovaný je, že si to třeba nějak jako volně napíšete ty oblasti, které chcete projít. A ta třetí varianta se nejčastěji uplatňuje u uživatelského testování, protože chcete, aby ten test byla taková jako plynulá, aby ten člověk vlastně jako nevěděl, kdy a co testujete. Jste možná zklamaný, že to není taková věda, ale hodně záleží právě potom na tom moderátorovi. A ti začátečníci si důsledně ty věci píšou, aby nedělali nějaké chyby. A mně je jedno, že udělám nějaké chyby, protože máme dost respondentů a můžu to někdy později napravit. Tak můžu ještě jako zadavatel se zeptat. Já jsem položil v nějakém pořadí ty use casey a vy jste je otočili. Mm-hmm. Vy jste to z nějakého důvodu udělali a mě by zajímalo, proč a jakým způsobem, když máte víc těch testování, tak... jak je řadíte a proč jste to vlastně jakoby prohodili? Tak my můžeme vlastně i v průběhu toho testování se dohodnout mezi sebou, že změníme ten scénář. Docela často se nám taky stává, že nám pod rukama se mění ten testovaný artefakt. To slovo jsme ještě dneska neřekli. Já ho mám rád. Že když je to startup a za tím sklem tady sedí vývojáři, tak oni nám třeba mezi jednotlivýma sessionama postaví nový prototyp. A to je skvělý. Jo, takže to je fakt paráda. Jako pokud by to byla nuda a šestkrát dokola bychom říkali to samý, tak by to bylo trapný. Ale proč jsme to otočili? My jsme to otočili proto, že nám to nedává vlastně jakoby logický smysl. Ten mentální model toho člověka není, půjdu se přihlásit k nějakému newsletteru, hele, tady nabízejí nějaký semináře. To by bylo dobrý se na nějaký přihlásit.
A ten scénář je opravdu spíš ten, do kterého se snažíme Honzu Typmana vmanipulovat. A to je, že když už ten člověk je spokojený s tím, že viděl dobrý seminář, tak chce jít i na další. A protože dneska se mohlo přijít jenom 30 nebo 35 lidí, tak nechce přijít a zjistit, že už je vybukováno příště. Takže chce být mezi prvníma, který tu zprávu dostanou. A takhle se dá postavit už ten scénář. Jo. Pojďme to tak brát, že to tak je. Já jenom řeknu jednu věc, která mě vrtá v hlavě a nevím, jestli to ovlivní. Ten, kdo se přihlásí na seminář, tak se automaticky zařazuje do newsletteru. Má tam prostě to políčko a předdefinovaný je chci dostávat. To, jak se člověk dostane na ten seminář, můžou být různý cesty. Dost často se to dá, kdybychom se z toho chtěli vyvlíknout, sekretářka vás zaregistrovala na seminář. Nebo kamarád vám pořídil lístek. Třeba my, když jezdíme do Berlína na UX Camp, tak to se rozpráší ty vstupenky během asi jako minuty. A tím pádem lidi dělají to, že si předem zavolají a každý má otevřených 5 browserů, takže nevíte, kdo vás zaregistroval. Takže i takhle se může příště, třeba když nepřijde 30 lidí, ale jenom 10, tak se může stát, že si budete navzájem pořizovat ty registrace. Mohli bychom to jako tímhle způsobem Filipikou vyšponovat. Já vás jenom uvedu do situace. Představte si, že jste byla na skvělém semináři o grafickém designu a protože byste nechtěla, aby vám utekl ten další, tak si chcete nějak jako zajistit informace o tom, kdy se bude konat. Představte si, že sedíte doma u počítače a jak byste tady tu věc provedla? Je to jenom vaše? Název toho semináře Název toho semináře neznáte, jenom víte, že to je o grafickém designu a že to pořádá nějaké sdružení grafických designérů. Fajn, tak první začnu dávat nějaké klíčové slova jako seminář. Grafický design. Termín. Říkal jste, že to dělá nějaké sdružení, tak první, co tady vidím, je teda semináře Unie grafického designu, tak na to kliknu. Tohle asi není Honza rád, protože se společně dostala teďka tady koukám, jsme v Yellow Fans 59. To je to seminář. Si kliknu na semináře. Teďka jsem tam čekala, že budou nějaký termíny. Takže zkusím jako druhý aktuality. Kdybyste byli zadavatelé, tak teď vám vysvětlím, aspoň vidíte, že ta homepage vlastně není tak důležitá. V tuhle chvíli si dám termín. A začala bych si hledat, jestli má nějaký harmonogram dalších přednášek. Stále se mi to nedaří zatknout. Články, návody, nic. V tuhle chvíli už tak trošku namátkově klikám. A já bych v tuhle chvíli, já nemám moc velkou trpělivost, takže já bych šla na kontakty a hledala bych si prostě e-mail a začala bych si dotazovat, že bych jako sama napsala mail. Zkusila byste mi napsat. A tak zkusme situaci, to je výborný postup. A dejme tomu, že oni nevědí, jako kdy přesně bude ten seminář a jenom nějak jako postupně vypisujou ty termíny a vy byste chtěla, abyste o tom byla informovaná ve chvíli, kdy se ten termín jako objeví. Jo, a tohleto bych si s nima teda řešila po e-mailu. Řešila byste to po e-mailu? Jo, já jako v tuhle chvíli, kdybych se jich zeptala, jak to mají s termínama, oni mi řeknou, že, mi to budou jako, že se to bude postupně tam někde jako načítat na tom webu,
Tak já bych nejdřív je poprosila, jestli by mi to mohli hodit do mailu, jestli mají nějaký předběžný info. To pro mě by bylo jako nejjednodušší. Jasně. Protože tohleto sledování webu pro mě není úplně jako komfortní. Jo, pro mě to znamená, jako, že to další jako úkol ve věci, která mě jako baví. Jo? Jako, že moje práce je dost taková, že si musím hlídat kalendáře a tohleto by se mi najednou stalo jako dalším jako úkolem. Nebo bych v pravidelných intervalech bych se dala normálně připomínku do kalendáře a koukala bych se a namátkově bych to hledala. Ale v tuhle chvíli bych asi pořád chodila buď do sekce aktuality, kde bych se snažila najít nějaký teda ty termíny, anebo bych chodila na ty semináře. Jakoby první, co mě napadlo, že semináře a termíny, tak tam bych to hledala. A zkusila byste na tomhle webu najít třeba ještě jinou možnost, jak tady to provést? Dohledat ten termín? No, nebo třeba ten způsob, jak se o tom dovědět. Jako představa toho, že kvůli termínu prohledávám celý ty webové stránky, tak to z toho úplně teda nadšená nejsem. Abych jako šla do něčeho, co mě jako taky jako hloupí, jo, ale blbovzdorně, něco, co mi asociuje prostě tak termín přednášky, tak slovo jako seminář, aktuality, možná média, protože bych čekala, že se to třeba bude prezentovat někde dál. I když většinou v médiích potom už jsou věci, které proběhly. Odkazy členové, videa, ne články, to bych všechno chápala, že je to spíše z ně, jako, že se tam hledají jiné jako oblasti. Jako, že když o něco se zajímám v té grafice, tak tam budu hledat ty podklady. Jasně. Ale v článcích bych nehledala termíny na semináře. No, já jako přiznám se, že tou nejkratší cestou bych šla na ty kontakty a tam bych se z nich snažila nějakým stavem dostat ty termíny. A kdyby mi řekli, že to bude vypublikovaný třeba za měsíc, tak bych se sem podívala a zase bych to tady hledala, nebo bych čekala prostě, že když půjdu sem na úvod, tak tady bude prostě obrovská tady nějaká další jako pozvánka prostě, další seminář a tak dále. Jo. Asi takhle bych to potom čekala, že to budu mít takhle vybombený prostě na té homepage. Jasně. A stále to není ono, já teďka všem. Ne, já myslím, že úkol jste splnila. Já vám moc děkuji. To je vše? To bylo vše. Dobře, no, tak já děkuju taky. Děkuju. Díky. Naschledanou. Naschledanou. Vy už trochu tušíte, o co půjde. Já vám to přesto představím. Potřebujeme vyzkoušet jednu věc na webu. Samozřejmě nezkoušíme vás, zkoušíme, jak nám to funguje, jak jsme to postavili, jestli je to dobrý. A teď vás uvedu trochu do situace. Představte si, že vám kamarád říkal, že jde na skvělou akci o grafickém designu a víte, že se koná dneska a chtěl byste tam jít taky. Ale víte, že tam je omezená účast a musíte se tam zaregistrovat. Jak byste to provedl? Ta akce je dneska, je pro grafické designéry a je o UX. Znám já jako přímo stránku? Ne, neznáte. Máte, představte si, že sedíte doma a teď to jdete. Bych to pravděpodobně zkusil asi vygooglit. Je to vaše, můžete se do toho pustit. To vám člověk řekne, že by chtěl udělat něco, co není na tom webu, tak ho nechte chvilku. Potom mu řekni poděkujte a nechte ho, otážte mu tu stránku násilím a nechte se dobrý ještě jednou, tak jak chcete. Čtvrtý. Můžu se zeptat, čím vás zaujal zrovna tenhle odkaz v těch výsledcích? Tady na Google bylo přímo tučně datum a čas, že to je dneska. A nejvíce mi to tak jako shodovalo na rozdíl od těch
Jasně, ostatní. Výborně, tak pokračujte. Tady to, co teď Martin udělal, že vlastně toho člověka vrátil, je taková jako nepříjemná věc moderovaného testování, že toho člověka zastavíte v tom flow, kdyby člověk seděl doma, tak možná se bude pohybovat po tom webu trochu jinak. To je, kdykoliv jste pozorovaní, tak se chováte jinak než ve volné příjemné. Důležitý u toho moderátora je, aby se ptal, co myslíte, že se stane, až kliknete na ten odkaz, pak jak jste s tím spokojení, je to to, co jste čekali, a co myslíte, že se bude dít dál. Tuhle chvíli já bych se zeptal, co toho se pánovi honilo hlavou, nad čím se myšlel. Tak bych řekl, že možná... Můžete zkusit těm lidem někdy dát senzory. Ještě nějaký bylo zadání, najít na tom nebo... Ne, ne, chcete se přihlásit, abyste mohli jít vlastně na tu akci. Tady už vás nejspíš zastavím. Našel jste to krásně, tady předpokládám, že byste vyplnili. To je víceméně všechno. Co byste očekával, že se stane, když odešlete tady ten formulář? Očekával bych, že mi přijde potvrzující e-mail. Mm-hmm. Asi s nějakým základním informacem, to znamená třeba adresa, čas. Asi tak všechno, co bych požadoval. Tak to je parádní. Tak já vám moc děkuji. Taky díky. Tohle asi není Honza rád, protože se slečna dostala přímo na tu stránku. Takže si neověříme, jestli by ji našla na tom webu. Kdybyste byli zadavatelé, tak teď vám vysvětlím, aspoň vidíte, že ta homepage fakt není tak důležitá. Dohoda to termín? No, nebo třeba ten způsob, jak se o tom dovědět. Když od vás ten respondent jde daleko, tak řekne něco v tom smyslu, jako tak to nebylo tak těžký a víte, co jsem vám nechtěla říct, jako když tam byly ty kamery, tak podobně. Tak se používají takový ty triky, jakože pak ještě jako se zeptáte, jestli nechce kafe nebo něco, prohlížíte si něco ještě s ní. A já třeba dělám takový trik, že řeknu, že se musím jít poradit s kolegama za to sklo a nechám toho člověka samotného v té místnosti. A pak se tady o ničem neradíme, ale jenom prostě... Prostě sledujeme, co ten člověk dělá. A když nesáhne na myš, tak je to špatný. Často vám člověk řekne, že by zkusil udělat něco, co není na tom webu, tak ho nechte chvilku. A potom mu řekněte, poděkujte a nechte ho, otevřte mu třeba tu stránku násilím a nechte ho to projít ještě jednou, tak jak chcete vy. Tady to, co teďko Martin udělal, že vlastně toho člověka vrátil, je taková jako nepříjemná věc moderovaného testování, že toho člověka zastavíte v tom flow. Kdyby člověk seděl doma, tak možná se bude pohybovat po tom webu trochu jinak. To je, kdykoliv jste pozorovaní, tak se chováte jinak než ve volné přírodě. Důležitý u toho moderátora je, aby se ptal, co myslíte, že se stane, až kliknete na ten odkaz. Pak, jak jste s tím spokojený? Je to to, co jste čekali? A co myslíte, že se bude dít dál? Můžete zkusit těm lidem někdy dát senzory,
oblíbená je oční kamera. Ale jakmile dáte senzory nebo oční kameru, tak tam nemějte toho moderátora. Normálně byste toho člověka fakt třeba hnali do jejich mailu. Když třeba testuju odesílání objednávek a podobně, tak nutím ty lidi, aby otevřeli mail. A ty lidi, kteří nechtějí otevřít svůj mail, tak pro ně mám připravené svoje schránky. Abych testoval, no jasně, běžně vám ty lidi vydržejí pozorní asi 20 minut a trápit je můžete třeba 40 minut. A s takovouto administrativou a podobně se to vejde asi do hodiny. Takže co se vám vejde do té hodiny, tak furt testovat. Já většinou koukám na čas a když se blížím k té hodině, bez ohledu na to, co jsem otestoval nebo ne, tak končíme, děkujeme. Zvládli jsme všechno moc krásně. A proto máte víc respondentů, protože když něco nestihnete vlastně jako s tím jedním, tak přijde za chvilku další. Tam už potom často se mě třeba lidi ptají, proč jakoby návodně ty lidi dovedu na nějaké místo, protože já nepotřebuju po druhý vidět stejnou chybu. Mně stačí vidět každou chybu jenom jednou. Takže já fakt klidně ten scénář měním respondent od respondenta. Takže i jeden respondent, jako který udělá jednu chybu, je relevantní. Tohle je kvalitativní výzkum. Každý ten respondent by měl být jiný. A když něco najde, když se vám začnou opakovat ty výstupy, tak to můžete ukončit, protože nic nového už se nedozvíte. Není to statistika, nepotřebujete vidět, jako, že ten člověk na to narazil už po třetí. Můžete z tohohle toho mít vlastně sepsaný ty problémy a můžete je potom třeba nechat změřit analytikou nebo poslat dotazník nebo něco na ten způsob. Tak já navrhuji, že teď bychom trošičku rozebrali to, co se stalo, to, co jsme viděli. Jo? Já nevím, jaký z toho máte dojem vy. Já jako zadavatel jsem úplně sešroubovaný, mám panickou hrůzu z toho, že se nám nepodařilo ani přihlásit k newsletteru v jednom případě. Ten feedback je pro mě jako zadavatele krutej a musím se s tím naučit žít. A teď teda poprosím jednak vás a jednak pány o nějaký feedback k tomu, co se dělo, aby jsme se to trošičku rozebrali. Jako zásadní problém je, že jsme si nezaznamenávali, takže nevím, jak to teď vyhodnotíme. To je hodně zásadní problém. Já jenom jsem zaslal, že jste se bavili o tom přihlášení k newsletteru a to má za mě dvě roviny. Jedna je, že já jsem se se slečnou pak bavil dál, mimo záznam, a ona opravdu newslettery, jako ani se jí nespojuje newsletter jako s tím, že by jako tohle realizovala přes newsletter. A druhá rovina je, že pokud my chceme zjistit, jestli by ten člověk jako využil ten newsletter, nebo prostě chceme zjistit jenom, jestli jak zjišťuje, když chce být informován, tak mu nemusíme říct, že to je newsletter. Pokud chceme zjistit, jestli najde newsletter, když hledá newsletter, tak mu řekneme, ať hledá newsletter. A možná ještě taková poslední věc k tomu. Z jednoho závěru, že se to jednomu člověku jako nepovede, se těžko dělá jako závěr, protože vám pak můžou za ten den přijít 4 další, který to najdou prostě na 3 kliknutí a pak je na vás jako zvažovat, jestli to je problém nebo to není problém. Když to nenajde, tak je to problém. No mě spíš zajímá, co jste viděli vy. Proč teď jsem zvědavý já? Už tam padla nějaká otázka na to, jestli přesně na ten newsletter, jestli prostě nebylo na čase Kristýnu popostrčit, aby teda jako hledala newsletter. Tak třeba fakt, já jsem říkal v té temné místnosti, že by bylo dobrý prostě jí navíc do toho, a jak se obvykle u jiných akcí prostě dozvídáte, že jsou. Došli bychom tam, že třeba na Facebooku asi by to bylo i řešení, ale my chceme zvedat ten počet těch subscriberů v tom newsletteru, tak bychom potom, když bychom měli dost času, vyzkoušeli Facebook a pak bychom řekli, a jaký další způsob, že se dozvídáte o akcích. Kdybyste nebyli v Unii grafického designu, ale byli byste UXáci, tak byste pravděpodobně byli na Slacku UX.cz a tam je kanál, takže prostě byste řekli, já se to dozvídám z toho kanálu UX akce, tak to bychom taky byli smutní a postupně bychom se vás snažili dostat k tomu, že fakt existují i ty newslettery. Třeba bych se i návodně zeptal, když už bych byl nešťastný, a nemohlo by vám to nějak samo chodit mailem? A to by asi mohlo. Jo, nějaký takhle mi chodí.
Tak bylo tam něco, co překvapilo vás? Mně právě přijde, že vlastně to zadání od toho klienta směřovalo přímo na ten newsletter a ne na nějakou jakoby obecnou věc, jak se rozvírat o nových přednáškách. Tak právě jako jak rozlišit to zadání od toho, co chci vlastně zjistit jako trošku možná obklikou, a jestli potom v tom vyhodnocení vy byste vlastně přišli za klientem s tím, že vy jste se nezeptali přímo na newsletter a na základě toho on ten respondent to vlastně nenašel, a nebo jestli byste to prostě říkali jako no tak newsletter jakoby nevyšel prostě, nebo jak by bylo to vyhodnocení? Já rozlišuju biznesový zadání a rozlišuju designerský zadání, a pokud biznesový cíl je zvyšovat počet lidí, kteří chodí na akce, tak já bych byl vlastně spokojený i za to, že se ten člověk to dozví přes Facebook nebo jinýma cestama. Ale pokud vlastně ta zakázka je na to, dát feedback designérovi na to, jak splnil svůj úkol dostat lidi do newsletteru, no tak to biznesové zadání je sice jako hezký, ale musíme vyřešit ten designerský problém. A ten designerský problém by byl asi, že tohle ta věc je v patičce a obecně na titulce, a přitom ty lidi to nejčastěji zajímá u článků, u aktualit a u těch akcí. Takže bych asi tlačil toho, když se dostaneme na té kartě dolů, co bych dělal, tak bych řekl, že můj insight je, že lidi si spojují odběr newsletterů s tím, že chtějí být informovaní o tom, že se něco děje. Takže bych přesouval ten newsletter do těchto míst. Zase už nejsem placený za to, abych designoval. To musím zase nechat toho designéra, aby si vyúčtoval více práce, takže já už bych nedizajnoval za něj. Nekreslil bych žádný wireframe, neříkal bych klientovi, jak to má udělat. I když bych měl nějaký nápad, tak já nejsem placený za to, abych měl nápady. Zní to blbě, ale respektuju tu roli toho designéra. Jo? Fakt si nemyslím, že to, že ten newsletter je na špatném místě, že to byl jako záměr toho designéra to udělat špatně, tak ho nechám prostě, ať to vyřeší v rámci té svý role. Víte, Honzo? No a tím, že v podstatě slečna přišla na to, jak by jako svůj problém vyřešila, tak ani kdyby to bylo jako komerční zadání, tak bych ho netlačil do toho, aby to vyřešila jako po mém, protože ona už by se mi pak jenom jako snažila nějakým způsobem vyhovět, ale nebyl by to výsledek, co by sama od sebe jako udělala, takže jako pro mě by to nemělo jako velkou hodnotu, kdybych jí řekl, tak podívejte se, jako my potřebujeme najít newsletter, tak se zkuste podívat, kde je, protože ona už pak jako půjde a bude hledat, jako kde najde newsletter. A nebo by to šlo navlíknout na něco jiného, to, že jsme si zrovna řekli, že to navážem na to, že chce být informovaná o těch dalších akcích, je možná jako špatný kontext, protože jí se to takhle nespojí, tak bych projel celý ten scénář a nakonec bych řekl, a máme ještě chvilku času, rád bych si s váma vyzkoušel jednu věc a normálně bych jí zadal jakoby jinak ten úkol. Já bych se chtěl zeptat, vlastně vy začínáte, teď oba dva ty lidi začali na tom Google, našli vlastně ten web, ale to je dost jako pravděpodobný, že se to zrovna nepovede, protože můžou být ty výsledky jinak, zadá jiný klíčový slova, jak dlouho je tam necháte plácat, vlastně, nebo jak je pak usměrníte, anebo případně, že vlastně máte ten prototyp, takže nejde vlastně vůbec dohledat, tak jestli i přesto začínáte tímhle s tím způsobem. Martin se k tomu nemá, tak já zase začnu. Záleží od toho, co testujeme za úkol. Pokud ten úkol, v podstatě ten uživatel jako je závislý na tom, že nejdřív musí ten náš web jako najít a není to jako přímo, že začíná, nebo ví, že bude jako na tom našem webu. Typicky řeknu příklad. Když testujeme s člověkem, který je jako klient konkrétní jako banky třeba, tak víme, že ten člověk nebude mít problém si vybavit. Aha, já mám účet tady, takže půjdu na tenhle web. A začínáme přímo prostě na tom webu, protože jako ho nemusíme nutit jako googlici, že zrovna u téhle a téhle banky. Když je to něco, co je závislé na tom, aby si to jako našel, třeba potřebujeme zjistit, nevím, jeho praktického lékaře, tak mu říkáme, a víte z hlavy, většina neví, no jak byste to zkusil najít? Jde na ten seznam Google a začne jako hledat, tak pak už je to jako něco, kde ho necháváme hledat, protože jako ani standardně, jako kdyby seděl doma, tak si to z hlavy jako nevybaví a musí to nejdřív najít. Takže vždycky záleží na tom jako konkrétním scénáři. A pokud to jako nenajde na tom
Google třeba, že to je něco, co je jako strašně daleko, tak víme jednak, že jako máme problém, protože jeho standardní cesta je tadle, ale pokud přesto chceme jako otestovat ten náš jako web, tak ho tam jako navedeme, no, tak si zkuste prostě otevřít tenhle web. A pak už na tom webu jako testujeme tu věc, co jsme jako potřebovali jako otestovat. Já shodou okolností jsem tady odpoledne něco řešil s kolegy a mám novou kolegyni a ta se ptala, kolik máme mít respondentů. A tak to fakt není připravený tohle, to jsem akorát byl línej to sundat, než jste přišli, protože to ještě budu potřebovat. A tadyhle ten graf je z meta výzkumu, který dvakrát udělal Jakob Nielsen vždycky s nějakým svým kolegou, který to pak odedřel, tu práci za něj. A na téhletý spodní ose je napsáno, kolik si berete respondentů. A na téhletý svislý ose je napsaný, kolik díky těm respondentům zjistíte těch zjištění. A nahoře je 100%, jo? Ta míra je v procentech. A tam je naprosto skvělý, že pokud dobře rekrutujete a ty lidi jsou fakt různorodí, tak jeden člověk vám toho zjistí poměrně hodně, dva vám toho zjistí poměrně hodně. A když půjdete podle toho Steve'a Kruga, kterýho jsme vám doporučovali, tak ten vám řekne, testujte se čtyřma, protože se čtyřma se dozvíte, já nevím, tadyhle prostě něco kolem 70%, 66%, všech věcí, které byste zjistili, kdybyste si těch lidí vzali 15. A to většinou stačí. Na ty blokry přijdete a tak, když se vám to opakuje, tak je to fajn. A potom komerčně většinou s lidma testuju kolem 6 nebo třeba 8. To už získáváme prostě 80 nebo třeba 90% všech tohohle výzkumu, z těchto zjištění. Takže když ty lidi přijdou dvakrát a řeší to přes ten Google, tak já je nechám. Ale kdybych měl už posledního respondenta ze 4, tak já ho donutím, aby šel tou mojí cestou. Protože potřebuju něco skutečně otestovat. Já jsem tam proto, abych vyzkoušel ten web. A zase záleží na tom, kdy testujete. Když testujete až úplně na konci, když už ten web funguje, běží, dá se najít na Google, tak je to něco trošku jiného, než když máte namalovaný skici v ruce. Namalovanou skicu v ruce na Google nenajdete, takže tam potom toho člověka donutíte, potom, co prošel tím Googlem, tak ho donutíte, aby se podíval na vaše skici. A k tomuhle ještě pár věcí. Ono těch 4 až 6 lidí je prakticky kvůli tomu, že to jste schopni udělat za jeden den. A když je to něco, s čím by měl problém na vašem webu každý, tak vám logicky stačí jako jeden člověk, takže ty největší problémy prostě samozřejmě odhalíte, nebo nejčastější už prostě s tím jedním, dvěma lidma, s těma ostatníma vychytáváte nějaké jako mouchy. Největší problém je testovat s lidma ze svého okolí nebo z rodiny, na kolezích. Problém je testovat do kolečka pořád s těma samýma lidma. Takže jenom na tohle to si pak dávejte pozor. Já když jsem dělal v DTPku, tak jsem chodil svoje věci grafické ukazovat svým kamarádům do hospody nebo mamince a měl jsem pocit, že dostávám super zpětnou vazbu. Ale brzo se profesionalizovali. Brzo byli vlastně byli kritikama grafického designu a už přesně věděli, co mají hledat a přesně mi říkali, co potřebuju já od nich slyšet. Takže pozor na to, abyste si nevychovali profesionální respondenty. Tak nějaký dotaz k tomu ještě? Jo? Já bych... A Matěj si počká. Já bych se chtěl zeptat, jestli je vám, nebo k čemu přemyslně vám je ten videozáznam, jestli by vám nestačil jenom zvuk? Klient to chce, no. Pro klienta. Ale druhá věc je, že my potřebujeme u toho testu vidět, kam ten člověk kliká. Jo. Většinou k tomu jsou vlastně jakoby dva až tři výstupy. Jeden výstup je obrazovka a druhý je pohled na toho člověka, jak se tváří. A z toho zvukového záznamu nepoznáte, jestli jenom jakoby hezky o tom mluví, ale ve skutečnosti je to sarkazmus, protože se u toho divně ksichtí. Stejně tak prostě ten člověk, mě často lidi říkají, mně se to používalo úplně perfektně a přitom je to ten případ, který nedokončil žádný úkol a já přesně potřebuju vědět, co vyplňoval do políčka, potřebuju tam mít napsáno, prostě, že dělá překlepy v PSČ, nebo když jsem kdysi dávno testoval web nějaký finanční instituce, tak tam bylo napsané, zadejte číslo svého účtu, pak vyskočila chyba, že číslo účtu je ve špatném formátu. A nápověda byla, zadejte číslo účtu ve správném formátu.
A když prostě nevidíte, jak se ten člověk na to tváří, a když nevidíte, co píše, tak nemůžete vlastně jako poskytnout tu reálnou zpětnou vazbu. Ale jinak jako máte pravdu, že když tam ten člověk sedí za tím oknem a vidí prostě skrz, co se děje, tak vlastně ten videozáznam už potom tolik neskoumáte. Ale většinou ho mají rádi ty zadavatele nebo ty designéři, ty se na něj koukají. My už ne, my už jsme si to jednou protrpěli. A ještě jednu věc k těm videozáznamům. Když jde o mobil třeba, tak velmi často vás nezajímá jenom, co se děje na obrazovce. Třeba na Androidu, bohužel ne, na iOSu si můžete zapnout dotyky, aby byly vizualizovaný. Ale dost často vám lidi váhají a něco se děje nad obrazovkou. A to je důvod, proč vlastně kromě sdílení obrazovky si ještě postavíte kameru tak, abyste viděli na ruce. Protože když ten člověk lítá tím prstem nad displejem, tak se vám to nemá kde vykreslit. Mě zajímalo, když jste říkali, že třeba měníte prototypy v průběhu toho testování, tak to znamená, že tam sedí developer, UXák, vy. A není to pak třeba jako ovlivnění tím, že ten UXák jako cítí nějaký nátlak třeba od vás, když vy víte, že to třeba není dobře a že byste to udělali jinak, nebo jak třeba to také probíhá? Jestli to není ovlivněný prostě nějak. Vždycky je to ovlivněný. Vždycky záleží na té mojí interpretaci, co to vlastně, co jsme viděli a co to pro nás znamená. Ale zase jako ten designer potřebuje ten feedback. Jo? Takže on to vlastně jako dělá proto, aby se pak sám autonomně rozhodnul. A je na něm, aby si vlastně jako zvážil, jestli to předělá nebo nepředělá. Já bych k tomu dodal, my to taky často děláme, že ten prototyp opravujeme za běhu, protože my víme, že třeba tohle je chyba, kterou my jsme si nevšimli, ale velmi pravděpodobně na ní narazí v tom našem scénáři každý, takže je pro nás zbytečné jako každého hnát přes tu samou chybu, když my potřebujeme jako otestovat celou tu cestu, takže my ho radě jako opravíme a ty ostatní lidi už prostě odhalují jiné chyby, takže jako tím v podstatě si ušetříme čas a práci, no. Bych vás chtěl poprosit, jestli byste mi jako zadavateli teda shrnuli to rezime z toho. Řekněme, že to bylo víc pozorování a to. Já bych chtěl nějaký ten feedback od vás, jako nějaký doporučení. Třeba prostě popište mi, co jsme viděli. Já to vlastně nevím. Jo. Já většinou chci, aby jak moderátor, tak ten člověk, který na druhé straně pozoruje, na to měli nějaký svůj názor a nechávám si říct oba. Takže Martine, kdyby se začal, tak já ti pak řeknu, co jsme viděli my na té druhé straně. Tak já začnu asi tím newsletterem. Tam bohužel teda nemáme na záznamu tu část, kde jsme se bavili se slečnou, že to takhle teda jako neřeší. Ale víceméně víme, že by to řešila jinak a že by se na to zeptala přímo, protože nehledá tyhle věci na internetu nebo teda na těch místech, kde tam byla. Ale zároveň víme, že by to hledala u těch seminářů nebo u těch jako aktualit a tam to není, takže bych doporučil na základě toho spíš tu věc umístňovat tam, kde ji jako slečna hledala. Samozřejmě jako bych vyvozoval ty výsledky až z více pozorování, ne jako z jednoho, ale v tomto případě mi to přijde i v celku logické, takže tam takový můj vlastní bias by byl, že bych to stejně jako udělal. My jsme na tom displeji z druhé strany viděli, že respondentka, účastnice testování, držela v ruce myš a ukazovala si na ty místa, kde by to běžně hledala. Což je hezký úkaz, to moc lidí už nedělá. A zvláště na mobilu tam si nebudete ukazovat. Ale bylo vidět, kde by čekala APSI, že se takováhle věc objeví. Hledala nahoře v navigaci, hledala v pravém sloupci a trošku scrollovala, ale nikdy už nešla pod loga sponzorů třeba, takže dávat do patičky newsletter už by nemělo smysl. Nebo členů vlastně, ne sponzorů, členů. Takže vlastně jako ona sama už nám ukazovala, jak by se to řešení vlastně dalo pojmout. Kdyby byl newsletter v pravém sloupci permanentně k vidění, tak a kdyby tam byl nějaký call to action, třeba nechte se informovat o nových akcích nebo o novinkách, místo slova newsletter, tak by třeba se líp chytla. No a v podstatě u toho druhého úkolu to bylo víceméně podobné, protože ten respondent jako
hledal na určitých místech a například já, kdybych tohle řešil, tak bych zvažoval, jestli nedat tu registraci už na tu upoutávku přímo s proklikem a ten formulář taky jako někam víš. Nebo s proklikem, protože tam bylo vidět, že on si to přečet, že ten formulář tam někde je, ale kdyby bylo možno tam kliknout a poslat ho na ten formulář, tak by to pro něho bylo komfortnější, než když si to jako přečet. Oni lidi dost často jenom skenujou, protože třeba si jenom jako vědí, že je ta kapacita omezená, tak se nejdřív přihlásí a pak teprve řeší, co to je. Tak u toho rychlého proběhnutí tím textem, tak ten člověk hledá jenom záchytný bod a vy třeba už jste nacvičený, že dole je nějaký odkaz, který vás teprve přenese na registrační formulář. Ale tyhle lidi, kteří vlastně k tomu přijdou poprvé, tak ještě nejsou naučený. Nejsou jako vycvičený tím designem, nemají ho zafixovaný. Takže pak je dobrý se podívat na to, jestli když už třeba nejde vložit ten formulář přímo na tu stránku, jestli nejde někam dát fakt jako nadpis nebo něco takového jako přihlášení nebo velký tlačítko nebo něco na ten způsob, aby to ty lidi vlastně vzali při tom prvním nebo druhém proskenování textu. Když je dole vlastně jakoby víc odkazů, tak ty lidi si myslí, tak kdy to bylo publikovaný, kdo to napsal a kdo je autorem fotografie. Takže už to nečtou. Já bych osobně u řešení téhle věci postupoval tak, že bych si zkusil udělat variantu, kde přímo na homepage u toho widgetu bude tlačítko registrovat a pak v těch seminářích bude varianta, kde ten aktuální seminář bude mít trošku větší, víc informací než ty ostatní v archivu a přímo registraci zase jako u sebe. Protože tím zkrátíme tu cestu a víme, že ten člověk jako touhle cestou šel, takže mu ten formulář v podstatě dáme dřív, než ho dostal teď. Já jsem sice říkal, že my nedizajnujeme jako researchři, ale co si vlastně ještě dovolím říct klientovi, je, že existují návrhové vzory. A řeknu, že tahle situace perfektně odpovídá nějakému konkrétnímu návrhovému vzoru a pošlu toho klienta a návrháře vlastně za tím návrhovým vzorem. A návrhový vzor je něco jako standardizovaná, jako standardní situace ve fotbale nebo v hokeji. Je to rozehrávka nebo něco, co už jste řešili tolikrát, že už vlastně nemusíte znova vymýšlet, jak by se ta věc dala řešit. Což je někdy problém, když vám třeba klient dovolí udělat nějaký konceptuální web. Což je možná jako i trochu problém třeba toho webu té Unie, která má jako velmi výraznou tu grafiku, respektive postavenou na typografii, na konkrétním písmu a konkrétních barvách. A tam může být vlastně jako problém, že já kdybych do toho teďko začal vlastně projektovat to, jak by se to celé mělo upravit, tak třeba zničím celý koncept. A to není úplně jako dobrý. To se ode mě vlastně asi nečeká. Takže lepší je spíš poskytnout ten feedback tomu designerovi a je na něm, aby se vypořádal s tím, jestli to zapracuje do toho svýho konceptu nebo jestli ten koncept zahodí. Já mám zas velký respekt, viď Matěj, k návrhářům. Já s Matějem pracuju a Matěj navrhuje některý rozhraní, který já naštěstí nejsem zadavatel, ale Matěj se občas přijde zeptat, jako jak se mi to líbí nebo nelíbí. A jaký typ reakcí ode mě slyšíš? No vždycky hodně jako objektivní, no. Je to, jako je, jak fungoval by tady ten člověk a tady ten, jelikož jsi prostě z toho výzkumu a už to máš nějak nakoukaný, tak je od tebe vždycky ten feedback spíš o tom, jak by fungovali lidi na tom, jako obecně. Ale většinou se ti nesnažím říct, jako, že máš něco nějak nadizajnovat, ale říkám, že existují jiné aplikace, které vlastně řeší podobný problém. Přesně, a řeší ho nějakým způsobem. A často se snažím přijít na to, že vždycky existují varianty. Nejhorší věc na světě je, když nejste schopný přijít s variantama. Vždycky je dobrý vědět, že se stejný problém dá řešit pomocí různých variant. A zase, kdybyste byli mý studenti, tak vám řeknu, že když nejste schopní přijít s víc variantama, tak asi dost nerozumíte tomu problému. Tak chcete k tomu někdo něco ještě říct na závěr? My vlastně pracujeme na také aplikaci, která je viac menej iba interná
a používají iba naši zaměstnanci. Takže je nějaký dobrý způsob, ako jich testovat? Mm-hmm. Super věc. U toho, když děláte něco pro zaměstnance, tak nemusíte ty věci testovat, ale můžete je to naučit. Je to, často je to levnější. Ten vývoj bývá dost často drahej a ty zaměstnanci si prostě zvyknou na lecos. A až tu věc budete předělávat za 5 nebo za 10 let, tak víte, že ji zase uděláte jinak a budou tam jiné chyby a zase se to ty zaměstnanci naučí. Testování je tady proto, aby omezovalo rizika a aby bylo finančně návratný. Jako návratnost investic je ta věc, kterou my vlastně prodáváme těm klientům. Jestli to nemá návratnost investic, tak já tu zakázku nechci. A tam je otázka, jestli ta návratnost investic nemůže být v tom, že když to uděláte líp, ušetříte těm lidem spoustu času, za který oni jsou placení, že jsou v práci. Takže druhá strana mince může být, že máte respondenty zadarmo a máte je jako po ruce, takže vám nic nebrání v tom si s nima sednout a vyzkoušet si to, nebo se jim dívat přes rameno, jak to dělají. To je taky jedna z možností a to máte v podstatě jako nejlepší feedback, co můžete mít. Ale je velmi důležité zvažovat, jako co má smysl opravovat nebo jako předělávat a co nemá. Tak je otázka, jestli vlastně ten člověk, jestli není vlastně zadavatel, jestli by si nemohl říct, i jak by přesně chtěl, aby to fungovalo. Je to trošku nepříjemný pro návrháře, že mu někdo říká, jak má dělat svoji práci, ale když děláte něco někomu na míru, tak to prostě děláte na míru. Stejně tak, jako když přijdete si nechat ušít na sebe oblek nebo košily, tak vás fakt nezajímá, co si o tom krejčí myslí. Že? Nosit to budete vy. Takže je otázka, jestli to je testování, jestli to není sběr požadavků. A od toho nemusí být testování, ale od toho může být to, co zmiňuje Martin, pozorování nebo kontextový dotazování. Ale tomu už bychom říkali výzkum. Ano, to už je to, co se dělá na tom začátku. No. A u těchto systémů, s kterými ty lidi pracují jako často, jsou ještě další dva problémy. Že oni jsou lidi, co s tím začínají, třeba když někdo nastoupí do té práce a ten systém nezná, a ti budou mít jako jiné kritéria, podle kterého to budou posuzovat, než ti, co s tím pracují třeba 2 roky. Protože ty už se spoustu věcí naučili, dělají po paměti. A když vy něco změníte, tak oni najednou, i když to pro ty jako nováčky bude lepší, tak ti zkušení budou úplně ztracení, protože oni jsou zvyklí, že klikají sem. A teď to najednou všude bude jinde. Tak prostě budou ztracení. A zase vy jste tu efektivitu místo toho, že jste ju jako zlepšili, tak pro většinu jste ji zhoršili a pro ty 2 nováčky jako je lepší. Takže zvážit jako zase, jestli se to vyplatí. Jako další věc jsou, kromě nováčků a těch fakt jako lidí, kteří už to používají dlouho, tak jsou lidi, kteří to používají často a lidi, co to používají zřídka. Photoshop se snaží Adobe nacpat každému, proto jsou takový ty jakoby odlehčený verze a všechny jsou postavený na stejných principech. Vy jako profíci používáte klávesové zkratky, ale ty lidi, kteří si v tom jenom chtějí vylepšit fotku, kterou udělali na dovolený, tak pravděpodobně používají všechny nabídky. Takže i tohle to je vlastně důležitý zohlednit v tom návrhu. Nejenom to, jestli ten člověk musíte jako zohledňovat jeho učící se křivku, ale i druhá věc je prostě, když je to příležitostný uživatel, tak pravděpodobně nebude používat takové ty metody nebo postupy, které zvyšují produktivitu práce. A ty věci, co zvyšují produktivitu práce, můžou být opravdu jako zhůvěřilý. Hlavně, že to funguje. Tak jestli k tomu už nikdo nic nemáte, tak já vám poděkuju jako publiku a poděkuju zejména Martinům, který nám dali cenný feedback a věřím, že se podaří nějaký ty věci realizovat. V což jsem ani nedoufal, když jsme to vymýšleli. Třeba se zvládneme přihlásit na příští seminář. Děkujeme. Díky za pozornost.